Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 59. 55. 35. 17. 70. 27. 60. 16. 72. 20. 78. 80. 41. 69. 29. 7. 54. 56. 75 a číslo 51. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 6, 6, 1, 8, 3 a 4. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.